Dáme podkres hudbu dneska? Jo. V dílu? 6 firem za 3 roky, jsem self-made businessman. Pokud si kladete otázku, jestli být dneska zainvestovaný nebo nebýt zainvestovaný, tak asi víte, že vám vždycky řeknu, vždycky je dobrý být minimálně z části zainvestovaný. Nicméně spousta lidí si říká, bude ta česká koruna směrem dolů, mám být radši v dolarech a podobně, tak tady na tu otázku si dneska odpovíme. Jo. Jak asi všichni tušíte, tak když přichází problémy, tak centrální banky ty finanční problémy řeší tak, že zvyšují sazby a tím vlastně zdražují vytváření peněz a vytváří se jich míň. A tohle dělají jako první ty menší ekonomiky, což byla třeba i česká koruna, takže třeba Česká národní banka začala zvyšovat sazby daleko dříve, než to začala dělat americká centrální banka nebo evropská centrální banka. A teď se samozřejmě děje to, že ti, kteří první zvedali sazby, tak by měli první snižovat sazby. My jsme si všimli, že už česká koruna trošku šla navrch, nebo dříve šla navrch, teďka už začínala zase trošku klesat. Česká národní banka intervenovala, ať už čistě jako rétoricky, nebo skutečným odprodáváním devizových rezerv se snažila snížit i inflaci tím, že držela silnou českou korunu. Nicméně aktuálně se to má tak, že dřív jsme na začátku zvyšovali úrokové sazby první, dejme tomu mezi prvníma, jako první celosvětově z těch, jako dřív než Evropská centrální banka a Americká centrální banka, tak vlastně když teďka začneme snižovat, tak začne být levnější česká koruna, to znamená, že by se jí mělo vytvářet víc a mělo v podstatě, už by nemělo být tak zajímavý třeba pro zahraniční investory držet korunu, ale spíš držet dolar, protože když bude zlevňovat, bude těch peněz českých korun v oběhu víc a víc, tak ten kurz oproti dolaru by měl být slabý. A tohle vás nezajímá jenom z hlediska, jako jakou držet měnu, i když taky, ale i z hlediska portfolia. Protože když si stavíte portfolio, tak dejme tomu zlato, nebo potažmo drahý kovy, kryptoměny, akciový indexy, tak tu základní jako ten největší trh je v dolarech, jo, vedený, obchoduje se prostě v dolarech. A česká koruna ta vlastně nikoho nezajímá. A je velký rozdíl, jestli vy, a to si odpověste vy, jak to máte vy osobně, jestli máte český koruny, máte to, co vyvazujete, tak držíte v českých korunách a pak investujete, a nebo jestli dám příklad, to máte jako já, že dám příklad, peníze si, svoje peníze, mám, mi sedí u broukera a čekají tam na nákup. Jo, protože u broukera si určíte třeba, jestli vám to tam leží v dolarech, v korunách, v eurech. A dost často se dávalo, buď to máte český spořicí účet, který vám vynáší 5% versus dolarový účty vám nic nevynáší, takže si říkáte, jaký je potenciál, že se vám bude zhodnocovat koruna, ale jak moc půjde dolů. A dejme tomu, teďka by česká koruna měla oslabovat. Česká národní banka s tím počítá, že by se to mělo stát. A myslím si, že se to bude dít, protože zatímco zahraniční banka furt se řeší, jestli zvyšovat sazby, nebo jestli už ještě jako ponechat, tak Česká národní banka už do několika měsíců začne snižovat sazby. Už teď na posledním zasedání dva členové bankovní rady hlasovali pro snížení o 25 bodů. Ono to snižování nebude ráz na ráz, bude to jako postupný, nicméně ten kurzotvorný efekt to bude mít. Takže česká koruna by měla oslabovat vůči dolaru. A teď si říkáme, nosnou složku a portfolia byste měli třeba akciový index, většinou to je nějaký MSCI World, S&P index nebo FTSE All Country World. A to si vyberte, který chcete, to je jedno. A říkáme, no jo, ale oni mají přijít pády cen, když jako se to neustojí, když nebude ten scénář toho takzvaného soft landingu, tak ten dolar v době, kdyby přišly krachy, kdyby jako akciový trhy letěly dolů o 20-30%, tak většinou to je, že když je nějak jako pnutí ve světě, tak dolar letí navrch. A to chci asi 6x podtrhnout, a to si prosím vás zapamatujte. Česká koruna pro nás investování do toho MSCI World nebo S&P indexu je v úvozovkách bezpečnější, protože když česká koruna, když přijdou trhy, když přijdou krachy, tak česká koruna oslabuje vůči dolaru. To znamená,
Američanům, když ten index spadne o 30%, ale zároveň celosvětově se přelívá kapitál do dolaru, tak třeba se zvedne o 20%, což znamená, že vy reálně v českých korunách proděláte třeba jenom 10%, i když páry na trzích byly 30%. A tohle započítávajte do svých strategií, když dneska třeba sedíte mimo trh a pak trh spadne o 30% a vy chytře nakupujete, tak si uvědomte, že se všichni díváte na grafy vedený v ceně dolaru. Ať už investujete do zlata, do bitcoinu, tak vlastně nebo neznám moc lidí, který by ty grafy sledovalo v české koruně. Takže to je ta otázka. A teď pro toho, kdo řekne, no jo, ale já se bojím toho krachu, co mám jako dělat, tak ještě je jedna věc. Vy můžete mít dolary u broukera. A dobrý je, že dneska vám broker, konkrétně třeba XTBčko, pro tu cestu, tak jak to říkáme my, pokud chcete kupovat kovy, americký indexy a podobně, tak si držte u toho brokera dolary, protože nemusíte pokaždý, když směňujete, platit 0,5% za směnu. Ale vy si jednou pošlete dolary k tomu brokerovi a pak si to nakupujete, prodáváte a necháváte si dolary na tom účtu. A co je novinka? Tak XTB nově vlastně úročí vklady na těch účtech, které tam držíte. Takže pokud máte vyvázané dolary a nemáte za ně nakoupený aktiva, tak vám XTBčko automaticky úročí. To je novinka, to je super věc, protože když máte dolary s výnosem 0, jak teďka všichni říkali, versus spořící účet s výnosem 5%, tak to je jako velký rozdíl, že jo? Otázka je samozřejmě, jak ta měna posílí nebo oslabí. Nicméně, teď to můžete porovnávat. My vám sem teď hodíme tabulku, o kolik to úročí, teď vám tady vyskočí. Protože oni mají první sloupeček je na první 3 měsíce, to je dost, jako to asi zanedbejte. Dívejte se na ten druhej, takže dolary jsou dneska úročeny, myslím, kolem 2,5%. A to už je jako rozdíl, jestli je dolar 0 zhodnocení a koruna 5, ale když máte dolar 2,5% a spořící účet 5%, tak si to jako hoďte vedle sebe a teď si tam ještě dejte tu další věc, jak to bude za půl roku. Když Česká národní banka začne první snižovat a americká centrální banka ještě může zvyšovat. Nemyslím si, že by zvyšovala, nicméně to, že bude snižovat později, je velmi, velmi pravděpodobný. Jo. Ta cesta, jak si nalít dolarový účet, co nejlevnějc, jak dostat ty dolary na to XTB, já vám teďka řeknu, tak si už zapisujte, je to složitý, ve výsledku je to úplně jednoduchý, jo, ale když to řeknu, ideální, tak jsme si dělali průzkum, když máte třeba banku Monetu, založíte si korunovej, eurovej a dolarovej účet, tak pošlete si peníze do Monety na CZK účet, ty peníze vezmete, směníte je přes společnost Cirrus FX, proč přes Cirrus FX vám teďka nebudu vysvětlovat, jsou tam super podmínky, ale tady vám vyskočí někde teďka video. A tam, když si to směníte, tak si to pak pošlete zpátky do Monety v dolarech. Takže vy vlastně z banky si přes FX pošlete dolary na dolarový účet u Monety. Založte si PayPal. V Monetě si přesunete peníze na debitní kartu a ze svého PayPalu si strhnete peníze z té dolarové karty. Jakmile to máte na PayPalu, tak si to z PayPalu můžete nabít do XTB a dolarový účet u XTB a tím se vyhnete poplatkům. Je to super cesta. Každý, kdo investuje, je super, když třeba investujete pravidelně u XTBčka, tak prostě ty platby bankám a podobně vám požerou fakt strašně moc peněz. Když to investujete pravidelně, když posíláte velkou jednorázovou částku, tak to není tolik, ale když posíláte jako pravidelku 2000 korun měsíčně, tak vám by to požralo fakt jako hodně. Jo. Takže tuto cestu si zapište, zapamatujte si tu stopáž tohohle videa, ať si to pak můžete pustit znova. Takže je to banka Moneta, v Monetě si směníte přes Cirrus FX na dolary, dolary si pošlete na PayPal a z PayPalu na XTB. Ve výsledku to není vůbec složitý, hodně složitý bylo tady ty cesty hledat, zkoušet, kolik nám to co kde po cestě strhlo a podobně. Nicméně tady už máte kuchařku, ano, nemusíte mít Monetu, může to být i jiný účet u jiné banky. Ty podmínky jsme už vysvětlovali v těch dílech předtím, tak se k tomu teď nebudu tolik vracet. Asi jste si všimli, že v té tabulce chybí CZK. A je to proto, protože to ještě neúročí. Takže když máte třeba i větší částku, tak tam to zase máme, můžete mít spořící účet u své banky, kde ještě dneska v podstatě jde v pohodě mít 5%. A my využíváme Cirrus. Ne Cirrus FX, ale Cirrus.
Takže to je ten jako ten, jak to říct, no repofond, že vy si to dáte k Cyrusu, oni to dají přes noc k centrální bance nebo přes svoji jako banku to dají uložit do centrální banky a vy vlastně bezpečným způsobem do 2,5 milionu korun vkladu, je to i pojištěný, takže poměrně bezpečným způsobem, asi nejbezpečnějším, co znám, máte že se vám to úročí, je to zhruba 2% body nižší než jako dvoutýdenní reposazba. A takže koruny, pokud máte koruny a držíte v korunách, že jako věříme koruně, to ještě dá, jsme s tím v pohodě, tak si to můžete držet u Cyrusu. Tady vám zase hodím někde video, proč jsme je vybrali a jaký mají podmínky. Pokud chcete eura nebo dolary a chcete za ně nakupovat třeba v budoucnu, řeknete, hele, já si na ten trh počkám, ale máte založený XTBčko a řeknete, já spíš věřím dolarů, protože upřímně, jako kdybych si měl jako vybrat, v jakou měnu dlouhodobě držet, tak bych asi spíš držel dolar než českou korunu, tak můžete udělat to, že si dneska koupíte dolary a ty dolary si necháte na tom dolarovém účtě hodnotit u XTBčka a až v momentě, kdy přijdou ty krachy, pokud přijdou, jestli, nebo to, tak si můžete koupit ty věci, jo? Nicméně ta pointa je, že dneska nedržíte ty české koruny. Když vám říkám, že něco máte držet nebo nemáte držet, tak vám ještě řeknu další věc, vždycky držte všechno, diverzifikujte si. To, jestli dneska jsou v trhu nebo nejsou v trhu, není, že tam, že stojím úplně mimo, nebo jsem úplně ze 100% na penězma v trhu. Ne, tak to nikdy není. Mám něco v korunách, něco v dolarech a jenom si měním ty poměry. A proto, když říkám, jako chci mít peníze v dolarech, tak nabiju si, ale ne úplně za všechno. Prostě část korun si směním na dolary, nechám si je na u broukera, nechám si je tam množit, což je prostě skvělý. Novinka, děkuju XTBčku, Vláďo, děkuju, že jste to udělali, protože to je super. Dost to odbourává ten jako 100% spořák strategii, teďka vlastně to mění karty. A pokud třeba chcete koupit ty americké státní dluhopisy, jak už jsem se tady párkrát bavil o tom, že možná bude vhodná doba, že jakmile Fed začne pivotovat, že to je doba na nakoupení těch dluhopisů. My jsme se tady bavili a už jsem se na to díval trošku víc. Nemusíte mít jenom třeba TLTčko, ale podívejte se na fondy iShares, Treasuries Bond, nebo jestli takový, a máte tam 3 lety, 3 až 7 let, 7 až 10 a 20 plus, tak už jsem se na to díval, tak jak jsem to slíbil, se na to podívám, tak od iShares bondy, vlastně to je to, jak já bych to hrál. Díval jsem se na XTBčku, zalistovaný jsou, takže americký dluhopisy, kdo si chce jako krátkodobě vsadit na to, že si koupí ty dluhopisy teďka, že si vsadí, až oni začnou snižovat sazby, že ten konkrétní jejich jako fond potom se vrátí s tou cenou aspoň tam, kde byl předtím, takže na tom prostě vyvaříte na těch 20 letých, ty jsou v poklesu, myslím, o 50% od toho topu. A čím máte kratší ty dluhopisy, tak ty mají jako menší znehodnocení v podstatě. Takže toto jsou ty konkrétní nástroje, jak se nás ptali, jak budu hrát americký dluhopisy v té době, kdy Fed bude pivotovat, tak tohle jsou ty nástroje, který já si nechci zakládat nějakého jiného broukera nebo něco extrémně hledat, ale půjdu přes od BlackRocku, iShares dluhopisy státní a myslím si, že si spíš vezmu, možná koupím jako, namíchám si to asi, ale spíš vezmu ty dlouhý, ty, které spadly vlastně nejméně, protože když už tam jdu hrát, tak nemám to na dlouhou dobu, prostě to mám jako spekulaci, takže koupím asi ty nejrizikovější, dejme tomu. Samozřejmě po zhlídnutí tohohle videa nemusíte dělat vůbec nic, anebo taky můžete udělat to, že si uděláte koláč, kolik máte v korunách a kolik máte v dolarech a kolik v eurech likvidně. A věc číslo 2 za domácí úkol si uděláte to, že si uděláte koláč toho, že si vyjádříte například akciový koláč, jako to, co máte v akciích, to, co máte v kovech, si to vyjádříte v dolarech a podívejte se na to, kolik máte jako skutečně v korunách. Do korun si započítávejte české akcie, ČES a podobně, všechno, co máte na běžných spořicích účtech a tak. Do evropského koláče bych si započítal všechno, co máte kde drženo v eurech a evropský třeba evropský akciový index a všechno ostatní já si zapisuju v dolarech a v dolarech třeba budete mít, já nevím, 80% koláčů, že máte v dolarech, 20% v českých korunách a jenom si zaspekulujte nad tím, jestli je to ten správný poměr, který byste měli chtít držet.
a řeknete si třeba potom, když tady toto víte, už jenom to, že to víte, tak se vám může promítnout do té vaší strategie, že s tím jako třeba počítáte, protože já nevím, geopolitický rizika a podobně. A tuhle sobotu 25.11. to mám pro vás pozvánku, ve 13.00 proběhne právě konference, kde budou rozebírat i geopolitickou situaci. Bude to seminář, konference od XTBčka, je úplně zadarmo, jenom zadáte e-mail a zobrazí se vám ta konference. Je to 25.11. v 13:00 a bude tam například Dominik Stroukal, Jarda Brichta, Anička Píchová a ty témata budou geopolitika, AI, dividendové akcie, budou se tam věnovat i energetice, takže myslím, že to bude velmi zajímavá konference a tady tou pozvánkou ten díl dnešní ukončím a vy mi prosím napište do komentářů teďka, co si myslíte, jestli ta koruna, my jsme točili díl asi před půl rokem, ten Damoklův index, že hlásá, že česká koruna půjde úplně jako úplně z útesu, řekněme, a ať to nemusíme vypípávat. A samozřejmě, když dáme jako nějaký extrémní scénář, tak to vždycky budí velmi jako emoci v lidech. Takže vždycky to, že se něco stane, tak samozřejmě někdo teďka zase může říct, podívej, Libor tady říká, že česká koruna půjde dolů, ale ona ta česká koruna může vlastně, třeba by její kurz měl jít dolů, ale přijde Česká národní banka a řekne ne, my inflaci budeme řešit tak, že budeme palit devizové rezervy, posílíme korunu a tím snížíme inflaci. Sice s tím zase jako zhorší export České republiky a tak, ale nikdo nikdy neví, co se stane a proto si třeba já myslím, že byste měli mít nějaký koláče, nebýt 100% zainvestovaný v něčem, nebo 100% nezainvestovaný. A vy teda už mi napište pod tenhle díl, jestli si myslíte, že ta koruna bude posilovat, oslabovat, nebo půjdeme jenom do strany a budeme se tady nudit. A taky klidně napište, jestli vůbec to riziko pro vás je důležité, jestli to vůbec řešíte, v jaké je to měně, nebo to vůbec nesledujete a je vám úplně jedno, tak jak když blondýna tankuje do auta, zdraží benzín, tak říká, hele, mě se zdražení benzínu netýká, já tankuju vždycky za 1000, takže jestli vlastně o tom víte, že to existuje, ale to je pro vás úplně všechno a jako vůbec to neřešíte. A mějte se my vám jdeme natočit teďka Jacob FX videa, na který jsme vždycky dostávali čočku, že jsme ještě nenatočili. Teď dostáváme čočku, že ten díl byl krátkej, tak my vám jdeme natočit druhý díl z té série. Tak se zatím mějte, ahoj. Video má pouze informativní charakter a není investiční radou. Před použitím pečlivě čtěte příbalový leták. Zdroje k videům a grafům najdete v popisku videa. Díky, že jste to dosledovali až do konce, jestli se vám moje tvorba líbí, tak si tady dejte odběr, like a zvoneček a rolničky a tak. A teď už vám necháme zase YouTube algoritmus vybrat nejlepší video, co se vám bude líbit od nás. Tady někde to vyzkoušíte. Dobrý, ne?